svých občanských a vlasteneckých povinností. Slavnostně prohlašuji, že budu věrný České republice. Budu vojákem statečným a ukázněným, budu plnit úkoly ozbrojených sil a budu dodržovat právní a vojenské předpisy. Svědomitě se budu učit ovládat vojenskou techniku a zbraně, připravovat se k obraně České republiky a budu jim bránit proti vnějšímu napadení. Pro obranu vlasti jsem připraven nasadit i svůj život. Tak přísahám! Tak přísaháme! Jako vrchní velitel ozbrojených sil proto očekávám, že budete-li nasazeni v kterékoliv ze zahraničních misí, splníte svoji povinnost danou vaší přísahou. Pro vojáka je přísaha jedním z nejdůležitějších okamžiků v jeho životě. Je pro něj zákonem a současně základním kamenem jeho vojenské kariéry. Má výrazný morální rozměr, zavazuje a motivuje. Sloužit v armádě znamená sloužit státu a jeho občanům. I v tomto ohledu jsou si bezpečnostní sbory velmi podobné. Vojáci, policisté, hasiči, dnes je váš velký den. Den, k němuž se budete ve svých vzpomínkách často vracet. Jsem na vás hrdý a věřím, že stejně tak vaši rodinní příslušníci a blízcí. Přeji vám mnoho úspěchů ve službě i v osobním životě.